Dobré odpoledne, dámy a pánové, dovolte mi, abych vám přečetla usnesení Výkonné rady Občanské demokratické strany. Je závěrem našeho dnešního jednání a má tři body. Prvním bodem. Výkonná rada konstatuje, že podzimní senátní a krajské volby jsou střetem odpovědné politiky s negativistickým populismem, kterým se zejména ČSSD pokouší zakrýt své dosavadní pochybné působení v čele krajů České republiky. Druhý bod Výkonná rada považuje za zásadní politické téma nadcházejícího podzimu návrh na vytvoření tzv. Bankovní unie, který Evropská komise předloží 11. září letošního roku. Výkonná rada vyzývá předsedu vlády Petra Nečase, členy vlády za Občanskou demokratickou stranu, poslance, senátory a europoslance za ODS, aby důsledně zastávali takové pozice, které Českou republiku do projektu tzv. Bankovní unie nezavlečou. Za třetí, Výkonná rada vyslovuje upřímnou soustrast rodině a přátelům tragicky zesnulého inženýra Jakuba Kulíška, místopředsedy regionálního sdružení Občanské demokratické strany v Olomouckém kraji a náměstka ministra životního prostředí. Byl velice zodpovědným, spolehlivým a pracovitým členem ODS. Jeho tragický skon při sportovní akci je velikou lidskou ztrátou. To jsou naše dnešní usnesení. Dobrý den, dámy a pánové. Dnes současně v Brně zahájila svoji volební kampaň Česká strana sociálně demokratická. Socialisté se podle očekávání pochválili a nabídli pokračování své populistické politiky. Sociální demokracie se přitom snaží populisticky vytloukat laciný politický kapitál odváděním pozornosti od vlastních problémů a od problémů krajů k tématům, které s krajskými volbami vůbec nesouvisí a které výsledek krajských voleb vůbec neovlivní, jako jsou například církevní restituce. Tyto podzimní volby však budou ve skutečnosti o vystavení účtu krajským samosprávám, o tom, jak fungovali především hejtmani a kde se chovali nezodpovědně. Kdo by ale očekával nějakou sebereflexi nebo nějaké přiznání od sociálních demokratů, tak by se toho samozřejmě nedočkal. Proto jsme se rozhodli, že sociálně demokratickým hejtmanům tuto sebereflexi usnadníme, ulehčíme a připravili jsme pro ně, protože za chvilku začíná příští týden nový školní rok, tak my ho začínáme vysvědčením, v 10 předmětech. Já prosím svého kolegu Zbyňka Stanjuru, aby zafungoval v tuto chvíli jako on je spolehlivý držák. Tak, děkuji, Zbyňku. Takže posuďte sami, jak dopadla Česká strana sociálně demokratická i hejtmani. První předmět zadlužování na jedničku. Škoda, že se na vysvědčení nemůže psát jednička s hvězdičkou. Zadlužení krajů stouplo za pouhé 3 roky vlád sociálních demokratů o více než 50%. V krajích, kde vládnou společně s komunisty, dokonce zadlužení zrostlo trojnásobně a kraje se zadlužovaly rychleji než ústřední vládní instituce. Růst platu úředníků, opět jednička. Tady projevila sociální demokracie nebývalou péči. Zatímco stát snížil platy svých úředníků o 8%, ten objem, tak sociální demokraté ho zvýšili o 10%. Zvyšování provozních výdajů, opět skvělá v uvozovkách jednička, nikoli však skvělá pro kraje a pro Českou republiku. Kraje za sociální demokracie zvýšily výdaje na vlastní provoz a spotřebu na úkor investic. Investuje se méně, než se investovalo v předcházejícím období o téměř 1/10. Vlastní sebepropagace. Opět excelentní jednička, protože na tom hejtmani opravdu nešetří. Chci připomenout, že například jenom David Rád ročně ve Středočeském kraji z krajských peněz utratil na sebepropagaci 20 milionů korun. Populismus. Opět vynikající výsledek. Sociální demokracie ve volbách před 4 lety v rámci kampaně slibovala nesplnitelné, například vyšší důchody, přídavky na děti, rodičovský příspěvek, nic z toho moc dobře věděla, že nebude možné splnit. V jiných předmětech si hejtmani sociální demokracie ovšem vedli o poznání hůře, a to i v těch, které by jim jaksi příslušely a měly by jim sedět jako přesvědčeným socialistům. Rozvoj neziskového sektoru. Za 5. Krajské vlády sociální demokracie snížily investice do neziskového sektoru o 44% a vzali tak neziskovým organizacím téměř 150 milionů korun. Podpora příspěvkových organizací. Opět
propadnutí. Kraje loni meziročně snížili investice do příspěvkových organizací, kam patří školy, sociální a kulturní zařízení o 31%. Proplácení poplatků ve zdravotnictví opět na propadnutí. Slib sociální demokracie proplácet v krajských nemocnicích poplatky ve zdravotnictví skončil naprostým fiaskem, soudním rozhodnutím, ale také promrháním 600 milionů korun na toto proplácení, které mohly skončit například v oblasti investic nebo na podpoře právě příspěvkových nebo neziskových organizací. Kvalita silnic a dopravní obslužnost opět za pět. Kraje sociální demokracie snížily výdaje na investice o 10% a výsledkem je nízká kvalita silnic druhé a třetí třídy a řada zrušených dopravních spojů. Konečně poslední předmět, čerpání regionálních evropských fondů. To nepotřebujeme vůbec kvůli kauze například Davida Ratha nějak hlouběji komentovat. A nikoli překvapivě právě v souvislosti s touto kauzou je tady přidělena poněkud netradiční, nicméně s touto kauzou nezbytně spojená číslovka sedmička. Takže dámy a pánové, tolik naše vysvědčení hejtmanům a vidíte, že to není nic moc. Na rozdíl ale od školství bychom chtěli požádat českou veřejnost, aby neumožnila reparát. Tam, kde se propadne ve škole, tak je to běžné umožnit reparát, ani opakování ročníku. V tomto případě by pro Českou republiku bylo dobře bez opakování a bez reparátu. Já děkuji, dávám prostor vašim dotazům. Prosím, první otázku. Pan Martínek, Právo. Dobrý den, já bych se rád zeptal, jak vedení ODS vnímá slova pana poslance Tluchoře. Jednak on mluvil o tom, že by byl čas mluvit o novém předsedovi a že prý v ODS rezonuje jméno Václava Klause. Tak já musím říct, že v ODS respektujeme, že každý má právo na svobodné vyslovení svého názoru, takže ho pan Tluchoř vyslovil. To je všechno. Prosím další dotaz. Máme 25 000 členů, více než 50 poslanců, každý má právo vyjádřit svůj názor. Další otázka, prosím. Pan Neřold, Česká tisková kancelář. Jak se ještě rád zeptal k té kampani. Vy jste kritizovali tu sociálně demokratickou, kdyby měla začít ta vaše kampaň a na jakých tedy sděleních nebo tématech by měla stát a případně kolik do ní hodláte investovat. Sociální demokraté mluví o celkové částce asi 90 milionů korun, tak jestli je to někde podobně nebo jak asi. Děkuju. My zveřejníme podrobnosti ke své kampani příští pondělí, takže příští pondělí bude naprosto vyčerpávajícím způsobem váš dotaz odpovězen. V 15 hodin Mladé Boleslavi. Prosím další otázku. Doplňující dotaz. Ještě jednou. Jiné téma, chtěl jsem se ještě zeptat, čeká vás příští týden klíčové rozhodování ve sněmovně. Budete potřebovat nad rámec té stovky hlasů ještě hlasy dalších poslanců k přehlasování Senátu, tak jestli jste kvůli některým klíčovým zákonům, jako je majetkové vyrovnání s církvemi nebo ten stabilizační balíček, vyjednávali s některými poslanci mimo ten vládní tábor, třeba s panem poslancem Šťovíčkem, nebo chystáte-li takové jednání, nebo vašimi bývalými členy, jestli prostě povedete taková jednání individuálně s těmi poslanci, nebo jak na ně budete apelovat, abyste ty hlasy získali. Děkuju. Pan poslanec Šťovíček vyjádřil svůj názor již veřejně, že vládní návrhy v poslanecké sněmovně podpoří. Děkuji. Další otázku. Pan Martínek. Ještě jednu otázku. Jestli sledujete dění na Pražské radnici, jestli jste nějak v kontaktu s panem primátorem Svobodou, a který, jak se zdá, ztrácí politickou podporu i ve své vlastní straně. Děkuji. Tak jednání na Pražské radnici samozřejmě sleduji, to není možné nesledovat. S panem primátorem Svobodou jsem v kontaktu a chtěl bych možná trošku upozornit jemně, že z jedné konkrétní události udělat, že někdo oslabuje. Já vím, že na titulky je to dobré, že to je štavnatý příspěvek do článku, ale jedna vlaštovka jaro nedělá, čili to, že tam nebo onde uspějete hodně, v tom nebo onom politickém střetu uspějete méně, je prostě součást politického života a o reálné síle nebo nesíle to nevypovídá nic. Děkuji, jsou nějaké další otázky?
Pokud tomu tak není, tak vám děkujeme za to, že jste přišli a těšíme se. Na shledanou příště. Na shledanou, hezký den. Na shledanou.